1. září přicházejí školáci odpočatí po dvouměsíčních prázdninách opět do škol. Kdo se nejvíce těší, budou asi naši prvňáčci. Skupinky spolužáků a spolužaček před základní školou generála Klapálka si navzájem sdělovali své zážitky z prázdnin. Kam pak se školáci o prázdninách podívali? Byla jsem na táboře u babičky. Já jsem teda byla na Moravě, tam jsem byla 10 dní, myslím. Bylo tam pěkně. Byla na chatě na Orlíku, potom jsem byla ještě na volejbalovém soustředění, tam byla opravdu sranda a jinak jsem tak byla doma, ještě jsem někam jezdila. No. Na táboře, pak jsem byla zase na táboře, pak jsem byla doma a pak jsem šla jednou ven s kámoškou a pak jsem byla pořád jenom doma. Na co se do školy nejvíc těší? Na kámošky a na kamarády. Jsi na přestávky. Tak se teda docela těšila na hodiny tělocviku a výtvarné výchovy. Většině školáků se v první školní den honili hlavou zvědavé otázky. Co je čeká v letošním školním roce? Kdo je bude vyučovat? Jak se změnila jejich třída? I co nového přibylo ve škole? Všichni se také těšili na své kamarády ze třídy. Největší nadšení bylo možné spatřit na tvářích prvňáčků. Celkem 64 nových žáčků školy v doprovodu svých rodičů a prarodičů usedlo poprvé do svých lavic. Ve škole jsou 3 první třídy, ve kterých vyučují paní učitelky Barátová, Olšová a Poklopová. Poté, co paní učitelky přivítali ve třídách své nové žáčky i s doprovodem, začaly je seznamovat s provozem školy a s nutnými organizačními záležitostmi. Ředitelka školy pozdravila všechny žáky, rodiče i pedagogy prostřednictvím školního rozhlasu. Popřála jim vše nejlepší do právě zahajovaného školního roku, pevné zdraví, hodně energie, odvahy překonávat překážky, dobrou náladu a vzájemné pochopení. I my se k přání připojujeme. U příležitosti zahájení nového školního roku navštívili Kralupskou základní školu generála Klapálka také starosta Petr Holeček a senátor Jiří Nedoma. Oba se zúčastnili slavnostního zprovoznění výtahu pro vozíčkáře. Výstavba výtahu má vyřešit bezbariérový pohyb po celé budově školy, kterou budou v letošním školním roce využívat 2 žáci. Jeden z 9. třídy a dále žák 1. třídy Bořek, který si s maminkou výtah hned vyzkoušel. Jak se na vybudování výtahu, tuto nemalou investici, kterou budou využívat 2 žáci školy, dívá senátor Jiří Nedoma? Já si myslím, že tam nelze posuzovat nějakou efektivitu nebo nějakou dokonce návratnost té investice, protože i kdyby to byl jeden jediný žák v té škole, tak má právo volného pohybu po tom areálu té školy, tak jako všichni ostatní. A proto si velice vážím toho, že město Kralupy a zastupitelstvo, že schválilo takovouhle investici, která dává navíc možnost i žákům z celých Kralup, například i z tohoto důvodu třeba změnit tu školu nebo soustředit ta děcka právě do této školy, kde potom to může být využito. Myslím si, že to je každopádně dobře, i když to není speciální škola, která by měla více takových žáků. Výtah umožní vozíčkářům bezpečně vjet do 1. patra školy, kde najdou učebny, kiosek a dostanou se odsud do dalších částí školy. Počítá město v novém školním roce s dalšími investicemi do škol? Samozřejmě školy jsou pro nás ve městě záležitostmi prioritními, takže jak to jen trošku půjde, tak pochopitelně investice do škol se pro město vždycky vyplatí. Hosté si prohlédli v doprovodu paní ředitelky školy také nově zařízené prostory jazykové pracovny a internetový klub. Umožní to všem žákům, kteří nabízenou šanci přijmout, lépe a příjemněji se naučit cizím jazykům, dovědět se něco víc, než je v učebnicích a komunikovat se světem. Ve škole se učí angličtina, němčina a francouzština. Díky projektu, financovanému z Evropské unie, budou moci žáci vyjet na výměnné zájezdy do zahraničí, naučí se hrát na flétnu nebo se budou moci účastnit hodin dramatické či výtvarné výchovy. Jak hodnotí senátor aktivitu školy generála Klapálka, která získává finanční zdroje na projekty zkvalitňující a rozšiřující základní výuku z evropských fondů?
Tak je to určitě chvályhodný přístup. Některé školy například čekají sami, že je bude více dotovat stát, že se stát, který je vlastně povinen zajistit základní školství, a města, která jsou většinou zřizovateli, takže se postarají jaksi automaticky. Takže jakákoliv aktivita ze strany vedení té školy a těch pedagogů k tomu, aby mohla svým žákům poskytnout i víc něco než jenom tu základní výuku, tak je vždycky, si myslím, ze strany těch dětí a i těch rodičů těch dětí vítána.